Komu byste tohleto doporučili, takovouhle akci? Rozhodně těm, kteří mají tu pravděpodobnost, že by mohli ztroskotat na ostrově. Jako hravým lidem hlavně, no? Takový, aby to nebyli prudiční. Jako. Těm, co mají rádi adrenalin. Hmm. Co tím získají? Zkušenosti, zábavu. Já jsem se bavil jako přes víkend, kdybych byl někde jinde a asi by to nebylo tak dobrý. Trošku se tak jako otesají v tom právě poradit si na vlastní pěst. Hmm. Kdo by to měl vynechat? Zbabělci. Já.